Je hustý jako prace. Ty kráso. Takhle poznáte, že je čistá řeka, když tady žije rak. Modlete se za milost. Jde proti proudu. A zmizel. Tamhle ve stínu. Zaleze do stínu, já ho vyfotím zblízka. Mám ale štěstí. Takže nemám podvodní mobil. Zase ta voda strašně leskne a vidíte ho prdlajs. No jinak tady no, sakra. Tak hele, káleznu. A už je po mně. Pať! Pať! Cvakni mě. Cvakni mě, cvakni! Pať! Pať, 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 pať! No tak. Ty vogo. Oh, oh, oh. Dělá tričky. Jsem ale provokatér. Podívejte. Zdrá, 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 zdrá. Až zdrhnu úplně? Asi jo.